Tak jsi ready? Jo. Tak jo. Telefonát nebo SMSka? SMSka. Moře nebo hory? Moře. V létě, hory v zimě. Ketchup nebo barbecue omáčka? Ketchup. Lak na nechty tělovej nebo výrazný? Koncert nebo studio? Koncert, určitě koncert. Studio je porod. Co bylo dřív, vejce nebo slepice? No a to tak jako čau, no, to je otázka jako mi zacyklit, já to do dneška fakt nevím. Na cestu film nebo hudební album? Podcast. Cheesecake nebo medovník? Cheesecake. A gauč nebo křeslo? Gauč. Oh yeah.